kdy přijde on, což já to vím, a v baru zas houstne dým. No, jak je můj vztah k westernům? Vůbec žádný, pochopitelně. Že k tomu nemám vztah, nikdy bych se na žádnej nekoukala, je jich přehršle všude. Ale v době, kdy jsem nějak byla oslovena kvůli Limonádníku, tak to tady nebylo vůbec nic takového. No tak jsem ani nevěděla, do čeho jdu, protože já jsem byla v divadle v Martině, v roce 58 jsem přišla k panu Verichovi, no a to westerny nebyly, no ani toho Limonádníka jsem neviděla. I když vím, Jarka Domová, která se mnou byla v divadle, hrála tu moji roli. A pana Cortéze jsem neviděla, no tak jsem tam šla jako pana Westernová. Mě bylo tenkrát 32, tak už říkal, že jsem taková nahlodaná krása už teda. Teď už by říkal těžce ohlodaná, že jo, ale tak to jako pan Brdečka řekl velice krásně. Když se někdy na to dívám, tak říkám, je, to byla ta scéna. Musíte být mou. Já sním, že přijde on mého srdce šampion.